67. v roce vznikla, že i horolezci mezi sebou si udělali jako kondiční závod. Stal se Maler v 70. roce v Peru, konec, zasypalo hlavina a tudíž, co se mi líbí, je to, že horolezecký národ nebo horolezecí členové nezapomněli a začali dělat okamžitě jízerskou 50 jako závod memoriál za ty mrtvé, což mě trošičku přivedlo k ty 50 jako horolezce. Já jsem býval horolezec. Jsem jízerské 50 jako pingl takovej od 71. To mě Gustav Ginzlu, který byl zakladatelem jízerské 50, mě tenkrát oslovil, jestli bych nešel pomoct podávat čaj na Smíravu. Já jsem poprvé šel podávat čaj na Smíravu a tato práce mě chytila. A pak jsem různě postupoval v té své činnosti, až jsem se dostal na tohle tu činnost a dál jsem ji hrozně rád. Měli jsme doktora Machálka, sebou sportovního, a který se podíval na závodníky a říká, to je sklenář toho ven. To podle očí skleněných nám určoval toho vyndej, toho pust. Já to řeknu jednoduše, já se cítím být už okoralý. Už mě ta tvorba a to práce s těmi lidmi přestala trošičku bavit. Už jsem se naplňoval, už se cítím, že teda je. A tak jsem si vybral ze našeho středu jednoho mladého, jmenuje se Martin Tesář, a toho jsem doporučil a jsem s ním mluvil a trošičku vyškolil. Ten, já ho znám, protože už roky s námi spolupracuje a vím, že to bude dělat dobře.